Andrea 30 let. Mahulena 69 let. Jak si Andrea, která je úchylná na úklid, poradí v jednom sklepě a k tomu ještě na statku? A jak si poradí Mahulena v bohaté a uklizené rodině? Uvidíte v dnešním díle. Ahoj, jmenuji se Alexandra, je mi 30 let a jsem jako právnička. Ahoj, jmenuji se František, je mi 33 let. Přihlásila jsem nás do výměny matematiky a já. Chtěla jsem se jako vyzkoušet, jak to bude. Jmenuji se Mahulena, já mám 69 let a jsem jako bezdomovkyně. No, já jsem Bořivoj, je mi 81 let a vlastně jsem taky bezdomovec, takže žijem tady v podzemí, no. Nahlásila jsem na náš domíněny, já, protože jako nemáme prachy, vědíme místoští, máte chlas, bordel, prostě, takže když to vidíte, no, čau, mějte hezky a třeba se za 10 uvidíme. Bos, můžu si to tam. Nazdar. No, tak Frenčík mě chybí, ale jako, dobrý, no. No, tak se mě ve švichybě. Tak ahoj. Tady mají mec, tady mají blbosti, kde mají kuchyně, na čem vaří. A proč tady mají toto, chlas, pytel. No, odporné toto, ale jako fakt už. No nevím, kde budu spát, asi jako, fakt nevím. No ale mají to tady lepší. Bazén? Bazén baráku? To jsem v životě neviděla. Koučna? No super, to budeme naše opět cvičit. No obýváček hezký. Hajzlík nemůže chybět, my se teda sejdem, abych chtěl do chyba, ale to je jedno. No. Prej, že nejsem čistá, já? No, bordel tady má jak prdělí, no. Sprcha, to je velká, to, že mi se nesprchuje, tak to je odřada kýplové v klatice. No, tak to si budu užívat, když teď řeknu. Prádlo. Čistka, pračka, nevím. No, bordel. Ne.
A nějaký kotel. To je asi nějaký dětský koníček. A, dobrý, dobrý. A, to je dobrý. Malování, kolik tady může to dětisko mět? Tak 5 let. Ale jaký bude, už se maluje. Na skříň má hader jak na sámí. Já teda, my teda s Mirunem chodíme, no já mu říkám Mirun, to je jedno. Chodíme jako s jedným oblečením, a jednou s kopopolky. No ty vole, ty vole, čo? No, já se teď jednu. No, ty vole, já jsem zvědavá, kde budu stát. A tady je to tady bordel, to se radši nebudu vyjadřovat. No, o, oreo, oreo, oreo. Žrádla. To tam není pro mě. To je pro ty lidi. Tady. Že já nebudu absolutně vařit. Ocet. To je to, je, ježiš, to je. To je tady. Taky ne. A no, ale že se nebudu vyjadřovat, taky ne. Já to ani nevím, mám to přečíst. Mahulena, 69 let, bezdomovkyně. Tak to nemůžu mít děti, to by porodila normálně tady v tom sklepě. Bořivoj, 81 let. Prodával v Kauflandě jako sekuriták, ale přitom chlastal, takže ho vykopli. Oba dva bez práce, jde to vidět. Máme už tenhle barák přes 40 let a oni v životě nezametali, utírali prach, pavučiny. Co dělá prdel, ne?
nevím, proč se přihlásili jenom kvůli penězům. To je prostě jasný, že se přihlásili prostě kvůli penězům. Vůbec nechodíme na nákupy. Chodíme do popelnic? Občas vykrádáme. Já to normálně hlásím. Občas vykrádáme. Nemáme totiž vůbec peníze na jídlo ani na pití. O, tak to je asi úplně jasný. Vy budete mít 100 000, tak si koupíte kuchyň, jídlo a všechno možný. Nemáme mobil. Tak jak se mohli přihlásit? No, přihlásili jsme se prostě tak, že jsme přes kamarádku, i když žádný nemám. Ukradla jsem prostě mobil a potom jsem ho dala zpátky. Nevadí. Tak tohle je naše rodina a takhle tady žijeme. Tak s Bohem a šáteček. No tady já. A ono to má ještě jeden. Tak asi úplně s Bohem ne. Jo, když jsem teda v životě za těch 40 let vůbec nepoklízela, tak prosím, poklid nám. Takže ona má tady bordel a já ji tady mám uklízet? To jako ne. To jako ne. Nemáme žádný karta. Ani nebo žádného hygienu. Nemáme žádný kartáčky, jsme teda chudí, slyšela jsi to. Takže doufám, že se u nás bude líbit. Řekla jsem teda omylem s Bohem a šáteček. To neprostě trošku jinak. No je vadí. Samozřejmě vadí. Tak, tohle je asi vše. A měj si u nás hezky. S Bohem a ještě jednou šáteček. Jdeme čekat na toho chlapa, jednoho poříboja. Jsem se trošku nemodlila, hezký to. Tak jdeme. Vítám tě, naší rodině, milá maminko. Naše rodina se skládá ze 4 členů rodiny. My s Mirondem teda nemáme žádný. Moje jméno je Andrejka, neznám. Je mi 31 let. Nevím, jestli jdem dobře. Nevím. Let. Jsem jako právnička. Tyko, to si budu ani dávat pozor. Já jsem teda politomovky. Můj manžel Filip Miloš? Nevím vůbec. Sorry. 35 let, nevím. Jsem se totiž moc ve škole neučila. Eliška, 10 let. Eva, 15 let, nevím. Holky jsou téměř na táboře. Tak je neuvidíš. Bohužel, vyšlo to takhle. Nevadí, aspoň si budu půjčovat. Každý den utírej prach a dívej se na pavučiny. Jsou trošku všude. Vlásky. Všude. Manžel občas uklízí a já si se téměř maluju, nebudu nikam. My s Mirovem teda sedíme a čumíme na sobě jako na televizi. Umývej se jeden až dvakrát denně. Umývat se dvakrát až jednou denně? My se teda s Mirovem koupujeme, jako záleží, jaký je teplo. V zimě to se radši nekoupím vůbec.
Možná u někoho pečivé, ale... Tohle je vše. Občas nakup. Hrozně jí, ale akorát jsme teda dva, takže nemusíš tolik nakupovat. Tak tohle jsou... To je vše. Doufám, že se nám u nás společně jako v ráji. No ta naše teda maminka se bude mít v ráji. S Bohem! Se našminkovala tu jednu rodinku. A jdeme na to. Jdeme se podívat na manželka. Už teda čekám. Co? Se teda vymalovala ještě, dějte. Čau. Dobrý den. Nazdar, chlape. Čau. Dobrý den. Mare. Čau, jak se máš? Dobře. Půjde to, že? Jak jsem hezká, že? Jsem se vymalovala. Nemáte trochu černé oči? No vůbec, co se vám jenom zdá. Nemáte náhodou špatné oči? Ne, ne. Tak ne? Jak se jmenujete? Já jsem teda Bohumila, Mahulína teda, říkají mě Bohulína, ale to nevadí. No. Já jsem František. Měla jsem napsáno na dveří, jako kdyby nechodí doložit, taková. Nechápu proč, ale nevadí. Vy budete spát. Jelikož jak jsi asi četl ten manuál, tak naše dvě dcery jsou právě na táboře, tak budeš moc spát v posteli malé Elišky, takže tak, tato tam má dost velký, takže si myslím, že se tam krásně vyspíš a tak dál. No, jako kdyby my máme jenom jedno místo a sereme v kýblu. Aha, no dobře, no. Okej, no, jo, dobře. No teda už čekám. No nazdar, kotě. Jak se to tady, jak se ti tady líbí? Já jsem Boží boj. A jak se ti tady líbí u nás? Co? Dobrý den, já jsem Andrejka. Jo. No, jako kdyby vůbec se mi tady nelíbí. Máte odporně, je tady smradlavý. No, my jsme tady totiž před pár lety tady nad náma měli prasata. A z těch prasát jsme vlastně pak zabili a z toho jsme jeli sice syrové maso, neuvařené, ale jedli jsme to, takže jsme se trochu uživili. A ještě to tady trochu smrdí po nich, ale nic se nebojí. Nešali na mě, jsem čistě umytá a nebudu se potoce ani náhodou umývat. A kartáček jsem se naštěstí vzal, takže Věra, jestli měla ukazovy, katastrofálně. Jsem fakt už prostělená. A kam jdeš? Jdu ti se hrát kartáček na zuby. A to není nutný. Aspoň mlíko tady máte. No mlíko, to máme vždycky na pití. Protože tady nemáme ani pitnou vodu. Nazdar! Tak, Bořivoj mi říkal, že má dobytek. Dobře si nějaký chytrý. Že má dobytek. Že by to chytili nebo krli, já fakt nevím, co jde. Fuj. Štres. Po sebou. Podívat ještě na tu skoru. No počekaj, jak jsme sami. A lepla. No jdeme se podívat ještě. Mají stejného pejska jako my. Pať! Pať!
Máte poslouchat. Sekačku na to mají prachy, ale třeba si koupit kartáčku, to nebudu. No jako kdyby mají tady prý koně, ale že to je, má být prý divoký kůň a že má tam trávu, takže tam za ním vůbec nechodí. Že má být plachy, já svoje hrušky tady má to, ale by se to už sousedy, protože kdo to zase děl? Oni bys tak na to neměli prachy. To je jako dezolátním stavu. Fuj, hovna. Tady to vůbec jako nesekají, ale... No, trošku jo. Ale to mě... Hej, holky! Sedni si a už buď! Ahoj! Jako, měl bych se mě bát? Ale moc to nevypadá. Čau, es! Zdar ty! Moje otřesně. Sám tak, že jdou i hned. Takže nevadí, ignorujeme. Ježišmarja. Katastrofa. Nádá, která se bude z nás uvestat. Dívejte, kolik prachu, to není normální vůbec, ale kůň má být dostatečný péči. Zdar, kámošky! Tady si postavím o koně. Ne, já si jich, ale vypadá to, protože jak kdyby na kozví, tak to mají strachy, ale vyčistit si zuby, koupit si kartáček. Co máš, tvore? Máš kule? Making me forget my truth. I just wanna be the girl who wants you. I usually don't let go, but with you I lose control. I just wanna be the girl who wants you. Who wants you? Who wants you? Who wants you? Well, I do. For tonight I just wanna be the girl who wants you. Nebo kameraman vám dá jako kdyby ukázky, jak jsem jela a byl to velmi dobrý, hlavně, že ten kůň je prej zdivočený a vole se bojí, kurva, tak jak to, že jsem na ní seděla bez sedla, bez udidla, bez dečky, bez ničeho, kromě jednoho, jako kdyby dalo by se říct vodítka. Takže kdyby, no a kdyby takže úplně velmi dobrý, jsem ze strana. Dobrý. Dobrý den. Jako, je to tady docela dobrý, jako nevařím. Ale furt nadává. Jako, nevadí, no, jako... Jsem krásná. Výborná. Takže, já co mám dělat? Ale totální nuda. Já třeba v tom sklepě jsem něco dělala. Ale tady? Halo? Nevím vůbec, jak funguje. Toto? Nevím, co to je notebook? A vůbec? Netuším, co? Elektronika? A nevím toto?
součet nikdy nemůže chybět. Tak jo, asi si postavím stan. Ale jsem čuměla, že tady nějaký mají. Myslím si, že tady budu přenocovat. Já si myslím, že to je super. Ne? Můžu chrápat. Tak, no a když je tady mega moc nuda. Nevím, co mám dělat. Půjdu, že tady mají. Tak se tam pijeme nějaké na vodu. Ježiši. Koupila jsem obyčejnou vodu, ať je tady něco vůbec platí, protože vy pijete z vodopádu, jak jo? No, tak tady máš vodu a pořádně se napij. Tak děkuju. Ti vole, takhle. Dobrou vodu jsem měl snad 25 let. A podle mě tu věc ani na to nebudu šáhat. Máte na co? No vlastně tady v tomhle pytli jsme měli ty slepice, kuřata. A no, my jsme jednou odjeli na dovolenou, nebo prostě, jako ne na dovolenou jako k moři, ale prostě na dovolenou na procházku. A z té procházky jsme se jako, jsme přišli doma asi až za 2 týdny. No a my jsme ty kuřátka zapomněli vlastně tady v pytli zavřený.
No a oni tady zdechli za ty dva týdny, no tak jsme to tady pověsili, ty kuřata, jsme si dali teda k jídlu, byli pořád dobrý, ale dali jsme si je k jídlu, no. Ale byli výborní. Teďka by tady sama bohužel byli, stalo se to asi před měsícem, no, tak tady na ně takhle s tím pytlem vzpomínáme, no. Dobré ráno, kuřata. Dneska tu valím já? Tak se musím pořádně nafešákovat. Tak pojďte se mnou. Tady Elišce ukradnu nějaký make up. Bo jak se to jmenuje? No, jde mi se podívat. Ty blá, ale... Já myslím, že to má používat takhle, jo.